mi to pověz, co děláte. Co to dělají? Co to dělají? Oni jsou jeď pryč. No ty open. A oni jsou odjeď. Ne, tudy ne. Oni jsou. Oni jsou. Oni to jsou dělat. Oni to jsou dělat. Oni jsou vyskakovat. A co jste to postavili, Samiku? Musíme baglovat. Bagluj. Oni nám tam udělat díl. Bazén. Jo. A co to dělají? No to jsou zráci. Plavou v bazénu. Ne, to je bazén pro děti. To je bazén pro ně. A doktor bude se svý saničce. A kde je houkačka? A taky kde je houkačka? Kde je houkačka? Nevím. Už asi se mi nevidno. To už se podívat. Tady není. Tak asi se mi ztratila. Tady. Tady není. Tady. Můžeš ji najít. Hej. To houkačka taká přeče. Je někdo nemocnej? Tady. Proč je nemocnej?